V Praze Nuslích je Trilopark, interaktivní muzeum zaměřené na paleontologii a dávnou geologickou minulost. A lidi, kteří za ním stojí se svou pravěkou osvětou, navíc jezdí i do škol po celém Česku, už jich takto navštívili 200 a mají i další projekty. Každý výjezd začíná stejně. Zastávkou v muzeu a pečlivým balením kostry dinosaura, formiček a skamenělin. Ne v každém muzeu to děti nebo návštěvníci dostanou přímo do ruky. Samozřejmě to jsou křehký a my dětem trošku musíme věřit. Je to vlastně takový průřez od trilobitů přes dinosauří zuby, zub žraloka megalodona nebo třeba mamutí stoličku. Po naplnění poslední bedny je čas vyrazit na jednu ze zbývajících štací v letošním školním roce, do základní školy Údlice na Chomutovsku. Na ploše těch tří aktivit, tak děti jednak dostanou do ruky skuteční skameněliny, dostanou taky trošku představu o tom, s čím ty paleontologové pracují na začátku. Protože často vidí až tu rekonstrukci, jak si to ten paleontolog představuje už hotovýho tvora. My se jim snažíme taky vysvětlit, že často jsou ty nálezy velmi fragmentální. Tuhle obranou schopnost, to stáčení vymyslel trilobit někdy před 500 miliony lety. Pak je tam samozřejmě vykopávka dinosaura, to trošku musí být, kde si vyzkouší tu práci v tom terénu. A pak, aby si i něco odnesli, tak si vyrábí repliky odlitky z kamenilin z různých období, od trilobitů až po třeba zub žraloka megalodona. Kdybyste náhodou měli nějaký přelitky, tak je opatrně odhodlíte. Zkušenosti máme asi pozitivní, baví nás to a snažíme se šířit tu naší pravěkou osvětu, jak říkáme, a doufám, že jsou žáci i učitelé a ředitelé spokojení. Pánové by mohli z fleku nastoupit do školy, že by mohli mluvit k těm dětem, že je dokážou zaujmout, dokážou si bez problému sjednat pořádek, udělat to pro ně tak zajímavý, aby celou tu hodinu je zaujali natolik, že nepotřebují ani na záchod. Líbilo se mi, jak jsme dělali ty odlitky a ještě jak jsme hledali tu kost, jak jsme odhrabávali ten písek. Asi nejvíc mi líbilo, jak jsme vykopávali toto dinosaura. Bylo to praktické, interaktivní, jak se teď moderně říká, a ty děti to neskutečně potom zajímá. A viděl jsem teď, když odcházeli vlastně za rodiči z družiny, tak jak se jim hned u vchodu chlubili tím, co zažili, co slyšeli, co viděli, a v těch ručičkách nesli ty odlitky, které si tam vyrobili, a to je jako největší vždycky jako radost pedagogů, když děti odcházejí a jsou spokojení a jsou nadšení z toho, co viděli. Hladký průběh a úspěch přednášek je výsledkem nejen nadšení, ale také letité souhry kolegů a intenzivní práce. Já vlastně jsem v práci 7 dní v týdnu a když teda zrovna něco v Trilobitu nejsme s dětma, nemáme nějakou tu edukativní činnost, tak se snažím třeba preparovat nebo být v terénu a nacházet nějaký další potenciální exponáty. Školním rokem aktivity Trilobitu nekončí. Na prázdniny tým připravil tradiční příměstské tábory a už teď přemýšlí, o jaké další aktivity svoji činnost rozšíří. Pro Českou televizi Václav Milár.